Vyměníme teď mocnou magii za ještě mocnější nanotechnologii a vypravíme se do budoucnosti, konkrétně do 21. století. Špionáž. Nabourávání počítačových systémů a obstarávání supertajných informací. Takový je náš život. Život bezejmenných hrdinů. A my tenhle spráskaný svět spasíme, ať chce nebo nechce. Nosným prvkem této hry je příběh. Příběh, který je temný, dlouhý a řádně zamotaný. Jak už takové špionážní pletichy bývají. Takže jen těžko budete odlišovat, co je skutečnost a co je léčka. A rozpoznat, kdo je opravdový přítel a kdo si na něj jenom hraje, aby vás mohl s o to větší rozkoší zabít, jde jen s nadlidským úsilím. Zatím by se zdálo, že Deus Ex je jedinečná hra, avšak i ona má několik zádrhelů. A tím asi nejzávažnějším je použití toho technologicky nejhoršího 3D engineu na světě, jež je převzat ze hry Unreal. Takže pokud vám čirou náhodou v útrobách počítače nedřímá obstarožní karta podporující rozhraní Glide, jste ztraceni. Hra se vám bude trhat, vypadat bude nehezky a o dynamických soubojích si budete moci nechat jenom dát. Ale Deus Ex je naštěstí o něčem jiném než o technologiích. Je především o příběhu. Takže pokud vás láká hackování počítačů, tiché našlapování skryté zrakům hlídačů, špionáž, páčení zámků a spíše vražda ze zálohy, než rambovitá přestřelka na nádvoří Šejkova paláce, tak je Deus Ex přesně pro vás.